V 76 letech zemřel divadelní a filmový herec Karel Heřmánek. Smutnou zprávu dnes ráno oznámila jeho rodina na Facebooku Divadla bez zábradlí. Umělec stvárnil řadu rolí. Diváci si ho pamatují například jako Fišáka Huberta, Lucifera z pohádky Z čerty nejsou žerty nebo tatínka Popra z filmu Smrt krásných srnců. Karel Heřmánek přišel na svět 2 roky po válce a po školních letech zamířil rovnou na vysněnou školu, na Brněnskou jamu. Chtěl se stát hercem, miloval divadlo a zasvětil mu celý svůj život. Krásné sváteční dopoledne vám. Prošel jevištěm slavného divadla Na provázku a společně s Jiřím Bartoškou a Pavlem Zedníčkem zavítal na pár let i do činoherního studia v Ústí nad Labem. Jeho dlouholetým domácím souborem se stali kolegové v Divadle na zábradlí. Stejně jako Karel Heřmánek miloval divadlo, jeho hlas a vzezření drsného chlapa milovala kamera. Od konce 70. let šel z filmu do filmu. Natočil třeba Na pytlácké stezce nebo slavný snímek Smrt stopařek. A kde byl ten auťák 23. a 24. září? V 80. letech slavil obrovské úspěchy v představení Bratři Karamazovi nebo v komediích Krakonoš a Lyžníci či Anděl s ďáblem v těle. Největší vavříny sklidil ale za Lucifera v pohádce Z čerty nejsou žerty. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. A za Fišáka Huberta. Za roli ve filmu Dobré světlo získal cenu na portugalském filmovém festivalu a exceloval i ve snímku Smrt krásných srnců. Žádný mužství nemám, sám bych nějaký potřeboval. Jsem prašivej žid a potřebuju pro svý báječný kluchy maso. A ty mi ho musíš opatřit, slyšíš? Počkej. Karel Heřmánek se naplno věnoval filmu a zahrál si například v Oscarovém Koliovi nebo v příbězích Obyčejného šílenství. V 90. letech se rozpadla scéna Divadla na zábradlí a Karel Heřmánek založil nové Divadlo bez zábradlí, které roky řídil. Jeho hlas ho předurčil k dabingu a právě tam potkal i svou manželku, bývalou televizní hlasatelku Hanu Heřmánkovou, která vždy stála po manželově boku a pomáhala mu s vedením divadla do chvíle, než řemeslo předal synům. Jeho celoživotní oporou byla rodina. Karel Heřmánek vychoval 5 dětí. Z prvního manželství 2 dcery a 3 syny měl s Hankou Heřmánkovou. V květnu 2024 Karla Heřmánka potrápil zánět trojkladého nervu, kdy mu ochrnula půlka tváře a nemohl už hrát své milované divadlo. Karel Heřmánek odešel do hereckého nebe 24. srpna. Zpráva o smrti Karla Heřmánka zdrtila jeho herecké kolegy a přátelé. Herec totiž spáchal sebevraždu. Někteří nechtěli uvěřit, jiní mluví o šoku a nebrání se sazám. Karel byl takovej, zaprvé, charismatický herec, vynikající herec. Hráli jsme spolu vlastně snad jenom ve filmu Fišák Hubert. U mě měl vždycky velikánský obdiv, záviděl jsem mu ten hlas. A záviděl jsem mu tu zkušenost. Těžko se mi něco říká, protože skutečně nevím, proč to udělal. Je to velká tragédie, protože něco takového, já to ani sama nemůžu pochopit. Je mi to líto a vidím ho jako krásného, talentovaného, úspěšného člověka a nerozumím tomu. Na Karla vzpomínám s velkou láskou, mě to teda hrozně sesáhlo, protože nejenom, že jsem hrála v jeho divadle, ale byla jsem jako mladá jeho obrovská faninka. Myslím, že to je jeden z největších hereckých talentů. Opravdu on a Bolek Polívka prostě jsou největší talenti, myslím si, české herecké kulturní scény. Všichni ho v tom divadle milovali, protože on byl opravdu velký divadelní ředitel a herec. Ahoj, Karle. Je to pro mě šok a budu na něj vzpomínat jako na velkého herce, úžasného šéfa, který pro mě udělal hrozně moc, protože jsem od něj dostala opravdu spoustu nádherných rolí. Mávám mu. Když se řekne Karel Heřmánek, kterou roli si vybavíte? Na to jsme se dnes ptali v ulicích po celém Česku. A když si načtete QR kód z reportáže, dozvíte se, jak na své role vzpomínal sám herec. Fišák Hubert, jednoznačně. Dneska jsem, malou chvilku jsem se to dozvěděl, je to škoda, že takový lidi odcházejí. Kdyby měli odcházet až úplně, protože dávají lidem radost ze života a tu jiskru, kterou prostě člověk potřebuje občas
mít v tom životě. Hodně. Z čerty nejsou žerty, smrt krásných srdců. Měl hrozně super hlas a byl to charismatický herec, takže Karel Heřmánek byl určitě jeden z fakt nejlepších herců tady u nás. Smrt krásných srdců, to je ikonický film. Bohužel kouká na nás tam z vrchu. Já potřebuji, aby si šel se mnou, víš? Ty si přece pamatuješ na to, jak jsem ti nosil ty buřci. Tak pojď, kamaráde, pojď. To byl mimořádný člověk. On měl škoda ho. Spousta filmů a moc krásný člověk a úžasný herec. Pod něho vidím před očima Smrt krásných srdců, ano, tam byl. Měl hrozně takový charismatický hlas. Čerty nejsou žerty. Tam hrál Lucifera. Fešák Hubert. Měl to takzvaný, jak říkal frajer, to ano, ale asi vnitřně silně citlivý. Tak ten Moulis, jeho stará a dcera, vám u soudu dosvědčej, že ten večer, co se u Banzetu faskovalo, jste seděl u nich doma a hrál s nima Člověče, nezlob se buráky. Určitě ta pohádka, co s ním byla. Z čerty nejsou žerty. Jeho hlas byl velmi zajímavý, určitě, z dabingu. A jako určitě super herec to byl, no, vzpomínáme. Určitě sympaťák a myslím si, že stvárnil vždycky ty role moc pěkně. Žerty nejsou žerty. A samozřejmě pak od Oty Pavla, co tam natočil. Slyšel jsem v rádiu, no, zamrzelo mě to. Tak jako pěkný herec. A ta pohádka z čerty nejsou žerty je prostě skvělá. Smrt krásných srdců. Líbil, vynikající. Fešák Hubert, asi nejznámější jeho role, potom z čerty nejsou žerty. Hlavně jeho hlas, nezaměnitelný. A teď už míříme k divadlu Bez zábradlí, které Karel Heřmánek založil se svou ženou. Na místě je kolegyně ze Showtimeu Kristýna Vacenovská. Dobrý večer. Řekni prosím, nosí lidé k divadlu květiny, mohou třeba zapálit svíčku? Dobrý večer, ano, jak jsi říkal, já jsem teďka před divadlem Bez zábradlí, které právě Karel Heřmánek společně se svou ženou Hanou založil a i z toho důvodu zde právě vzniklo pietní místo. Za mnou jde vidět, že je zde vystavená velká černobílá fotografie Karla Heřmánka. No a od toho dnešního odpoledne až doteď sem chodí lidé a právě sem k fotografii přináší květiny. Nebo například i před vstupem do pasáže, ve které se divadlo Bez zábradlí nachází, tak už v tento moment hoří několik svící. Já upřímně můžu říct, že zde panuje opravdu smutná atmosféra za tu chvíli, co jsme tady i my, tak sem přišlo několik fanoušků Karla Heřmánka, kteří buď přinesli květinu nebo právě zapálili svíčku a v tichosti se s hercem takto rozloučili. Co se týká programu divadla Bez zábradlí, které je tady také vedle mě vystavený, tak to se pravděpodobně zatím měnit nebude. Teď proběhla samozřejmě letní pauza divadla, kdy se odehrálo několik představení. Divadlo v rámci letní štace, ale podle toho programu, který jsem už zmínila, tak by se opět v divadle Bez zábradlí mělo hrát od 14. září. Zda tomu tak bude, nebo zda tragická událost změní program divadla, o tom zatím nikdo z divadla Bez zábradlí neinformoval. A na povrch vyplouvají okolnosti tragické smrti Karla Heřmánka. Herec si vzal život na střelnici na Příbramsku. Mělo to být při střelbách, které měl s instruktorem. Z ničeho nic obrátil zbraň proti sobě. Byla sobota odpoledne kolem 15:00. Karel Heřmánek si přijel zastřílet na střelnici do Višňové na Příbramsku. To, co se později odehrálo, nikdo z přítomných zřejmě nečekal. Podle našich informací měl herec střelby s instruktorem. Nejdřív měl vypálit několik ran směrem na terč a pak zbraň obrátit proti sobě. Střelit se měl do hlavy. V tu dobu bylo na střelnici několik dalších lidí. Herce začaly okamžitě oživovat a nepřestávali až do příjezdu záchranářů. Naše posádky zasahovaly na střelnici nedaleko Příbramy u vážně poraněného muže. Přes probíhající resuscitaci a veškerou péči záchranářů svému těžkému zranění na místě podlehl.
Na střelnici je tak vystřídal koroner a pak kriminalisté. Právě ti potřebují zjistit, co přesně se stalo. My jsme oslovili správce střelnice. Ten se ale k tragické události vyjadřovat nechtěl. A celou událost nyní šetří policisté a u 76-letého muže nařídili soudní pitvu a budou zjišťovat veškeré okolnosti této tragické události. Karel Heřmánek se o zbraních zmínil v roce 2012 v rozhovoru pro časopis Sedmička, kde prozradil, že ke střílení nemá kladný vztah. Jsem pacifista i v reálném životě, nemám rád střelné zbraně, pistole jedině na sebevraždu. Pokud bych o sebevraždě uvažoval, tak bych radši zvolil pistoli, než se skok z mostu. Eva Jarkovská, CNN Prima News. Jak už zaznělo, na Karla Heřmánka vzpomínáme hlavně jako na tatínka Leopopra z filmu Smrt krásných srnců. Do míst, kde právě tento snímek vznikal, se za vzpomínkami vydal kolega Karel Rychlý. Film Smrt krásných srnců v režii Karla Kachyni vzniknul na motivy povídek Oty Pavla v roce 1986 a odehrával se právě tady v místech, kde teď právě jsme. Na druhé straně řeky Berounky je ten legendární přívoz, odkud převážel lidi, kteří chtěli se dostat sem na tuto stranu řeky. Karel Prošek v podání skvělého Rudolfa Hrušínského. Vy teď máte možnost vidět i ten dub, v jehož stínu právě Rudolf Hrušínský lehával a podle toho, jak jsme mluvili s lidmi z okolních vesnic, tak nejen při natáčení, ale i mezi natáčením tam odpočíval radosti a strasti, vzestupy a pády. Rodiny Leopopra v podání Karla Heřmánka zažívali všichni v tom domku tam na druhé straně, který teď právě vidíte. Karle, přines mi srnce. Vždycky se říkal, že v srnčím mase v té divočině je síla, která dlouho vydrží v těle. A ty jsi říkal, že zabít tak krásný zvíře je skoro jako zabít člověka. Já vím.